Takže Janko, udělali jsme takový skok v prostoru a čase. A jsme opět tady. Jsme tady. No a co jsme to chtěli jako teď, kde jsme to skončili? No tak ty jsi chtěl vykládat něco o té umělé inteligenci, ale pak jsi zase nechtěl. O té omezené umělé inteligenci, no já jsem právě uvažoval právě o tom, jako že by jako snadnější bylo normálně jako sestrojit nebo skonstruovat jako umělou blbost. No, místo umělé inteligence, že by to bylo. No prostě si chtěl tady to vysvětlit všem, tak, že všichni pochopí, že umělá inteligence nemůže existovat. No, to asi nemůže, protože si myslím, že ta inteligence je daná jenom jako živým tvorům, protože pouze živý tvor vlastně dospěje k tomu, že vlastně jako zápasí s tím principem udržení rovnováhy. Jo, a teprve z tohohle toho principu se vlastně odvíjí jako vývoj té inteligence, protože jako na tom, aby jsme se udrželi jako na nohou, aby jsme jako prostě jako drželi tu rovnováhu, jo, no tak jako potřebuješ mít nervovou nějakou síť, jo, a prostě jako nějaký jako mozek, jako ústředí a tak dále, a tohle to velmi citlivě vlastně vyrovnává jako všechny tyhle ty výkyvy v tom takzvaném gravitačním poli, jo, a teprve jako z tohohle toho je možný odvodit vůbec jako jakoukoliv inteligenci, jo, protože jako tam je, jak se říká, určitý ústředí, který je v mozku, jo, a to má i debil, i blbec, jo, jako kolikrát udrží docela dobře rovnováhu, jo, to jsem viděl prostě, když to byly jako třeba jako lidi idioti, jo, kreténi, debilové, jo, tak ty všichni jako drželi rovnováhu. No a to je vlastně jako základ k tomu, vlastně, jo, takový základ, aby nadstavba vlastně jako vznikla, ta inteligence, jo, protože ta inteligence právě je schopnost, jo, převádět ty informace z toho udržování rovnováhy do jiných smysluplných systémů. Mm-hmm. No, to znamená, když už má někdo tu schopnost, jakože pak jako vymyslí třeba nějaký pravidla, jak se bude žít, jo, vymyslí matematiku, vymyslí fyziku, jo, vymyslí různé hry, jako šachy, člověče, nezlob se, jo, tak je to tam všecko založené právě jako na zobrazování té rovnováhy, jo, protože v každé hře máš ty dvě možnosti, jo, buď člověk propadne, nebo zvítězí, jo, jako když hrajou dva šachisti proti sobě, jo, tak jako může dojít jako k patové situaci, jo, ale to se obyčejně považuje za neobyčejně nešťastný konec, jo, vždycky se jako myslí, že se to končí teda šachmatem, jo, nebo prostě jako tím, že jeden zvítězí a druhý prohraje. Jo, zrovna tak jako takový ty nerozhodný utkání, že jo, ale vždycky to vznikne na základě toho, že jsou jakoby dva proti sobě, jo, pravá strana proti levý, jo, dobro proti zlu, mínus proti plus, jo, jako furt, jo, lidské myšlení pracuje absolutně odkázaný na princip dualismu, jo, málo kdo přemýšlí prostě jako jinak, jak už tam máš logiku, tak už tam máš správné, nesprávné, jo, prostě to řešení, že je dobré, špatné, jo, a teď se tam vlastně musíš naladit, jako které řešení je dobré, které je špatné, jo, a tohleto ta umělá inteligence nemůže, jo, protože tohleto může jenom někdo, nějaký tvor, který ví, že dobré je nasytit se, dobré je dýchat, dobré je nespadnout, jako stroj, tomu je to šumák, jo, ten jako nevnímá stav baterek, jo, aby říkal, prostě nějak si pojedu do lázní, nějak mi zlobí baterky, no, to je blbost, jo. Jo, čili vlastně jako ten projev té inteligence a vznik je jako natolik složitý, že si myslím, jako, že se to jako strašně těžko dá napodobit, jo, a to by fakt jako musel vzniknout, nebo by musel někdo stvořit nějakou živou hmotu. Jo, tohle to si myslím, že se není možné to jako odhadnout, jo, poněvadž člověk popisuje přírodu právě pomocí těch svých umělých systémů, které ty přírodě neodpovídají. Jo, a tím se vlastně dostáváme do toho paradoxu, jo, protože jako každý ví, co to je, když řeknu, ty vole, já tam dožijem třeba 50 tisíc, jo.
Jo, tak jako každý ví, že prostě budu vydělávat a 50 tisíc plus úroky, budu muset někam zase odšoupnout, vytáhnout z kapsy a hodit je někam a považuje to za úplně normální, jo, ale třeba v přírodě třeba princip dluhu neexistuje. Jo, jako v přírodě není žádný odraz jako záporných čísel. Jo. V přírodě je jako normální, že existuje něco, co se dá jako popsat pomocí přirozených čísel. Maximálně tam nula, když tam není nic. Jo. Já vždycky dávám ten příklad, že není možný, prostě, aby na palouku byly minus dva jeleni nebo minus tři srny. Jo, čili jako není možný, prostě ta společnost okolo vypadá tak, jak vypadá, když se rozhlídneš. Jo. Ale nesmysl, když někdo vysvětluje, že jsme všichni zadlužení, že všichni dlužíme všem nějaké peníze. To je prostě jako umělá blbost. To je jako kdybych řekl, že se na nás náší trest boží, jo, a teď všichni budeme mít špatnou náladu. Jo, to je prostě jako hovadina, že nic takového jako neexistuje. Jo, to znamená, že neexistuje v přírodě samozřejmě ani dluh, ani krádež. Jo, samozřejmě tam jako silnější zvítězí. No, lidem to furt nejde do hlavy, že prostě něco je spravedlivé vyrovnání a něco je sprostá krádež. Že jo? Protože já jsem potom jako říkal, že si musíme zvyknout na to, že jako není nic špatného jako na tom, když se necháme okrádat od slušných lidí, že jo. Jako jednou je to nějaký zbojník, který ti jako okrade o prachy a po druhý je to zástupce státu, který si přijde pro daně, že jo, který si jakoby zaslouží. A naopak tebe potrestají, když to nevytáhneš z kapsy, že jo. Jo, takže jako ono tam vždycky záleží na tom pomenování a tak dále. Ale všecko se to pořád odvíjí z toho principu rovnováhy. No, tak já se to snažím takhle vysvětlit, tak nevím, jestli to tak aspoň trošinku malinko nepatrně je. Jo, už pochopení. Jsem to docela pochopila já teda. No. Včera už jsem byla unavená, proto jsem to včera nepochopila. Ne, to je právě jako základ, jo, čili když potom jako řeknu, že lidská inteligence, protože zvířata mají jinou inteligenci, delfín přemýšlí taky jako člověk, ale jinak než člověk, no, jako delfína se netýkají, no, třeba daně, nebo delfín by asi těžko pochopil, co je to provazochodectví, nebo tak, že jo, ten žije v úplně jiném světě, že jo, tak ten to transformuje ty hodnoty, které se mají vyhodnotit, nebo zakapírovat, že jo, jako do mozku, jo, a tam je ten nervový systém, jo, čili on má tu inteligenci, jo, ta inteligence je vlastně schopnost přenést ty informace do jiného systému, než kde ty informace jsou, tam je zpracuje a opět je transformuje zpátky. No, čili připluje někam, že jo, tam by nebezpečí plácne ploutví, že jo, odpluje. Jo, ale tohle to se musí řešit právě jako tím skokem, tou dvojí transformací, a proto se tomu říká inteligence, že jo. A tak ten delfin má jinou inteligenci a ta lidská inteligence, jak to furt opakují, je vlastně jako schopnost jako verbalizovat ten iracionální pocit rovnováhy. Jo, to má pouze člověk, to nikdo jiný nemá. No, to znamená, že vlastně člověk je jediný tvor na světě, který má schopnost ten iracionální pocit udržení rovnováhy převést nebo převádět do racionálních systémů. No. A to je inteligence, to je schopnost, kterou prostě nemá nikdo, žádný zvíře. No, to znamená, že opice nemůže nikdy pochopit člověka. Jo, třeba člověk si může také hrát s tou rovnováhou, může se naučit žonglovat. Viděla jsi někdy žonglující opice? Rovnováhu drží jako plachtan tím čumáčkem. Rovnováhu jako držej ty zvířata, jo, to je ten základní, protože že jo, většina zvířat nepadá, že jo, ty opice taky se pohupujou, že jo, kolikrát natolik nezbedně, že kdybychom to chtěli napolobit, tak se bohu šlehne na zem, že jo. Ale tím to končí. No a to právě jako, jak všichni přirovnávají, jako, že třeba pes má inteligenci jako tříletý dítě, nebo tak je to nějak, no tak mně to přijde právě, že hloupost, protože tříletý dítě třeba jako necítí ty pachy a neskládá si svět z pachu vlastně, jako taky částečně, že ví, jak třeba voní maminka, jak voní, já nevím, vánoční cukroví třeba, no ale prostě ten pes opravdu jako z toho těch pachů má složený prostě, možná víc než ze zraku má složený svět. Takže to tak zase jako by nemáme, no, že on potřebuje vlastně cítit, aby jako věděl, že ví, kdo tam byl a takhle prostě. No, takže má úplně jinou inteligenci zase než my. To jako srovnat nejde, no.
To je jako, kdybych porovnával, já nevím, čas a délku, jo, ne, jo, tak bych jako řekl, jaký, jo, jak to souvisí, že jo, to je 2 hodiny a to je třeba 5 kilometrů, jo, tak jako, to jsou jako úplně jiný veličiny, jo, to znamená, že jako, já nevím, kolika se učí děti mluvit. No, tak já taky ne, ale třeba ve 2, ne? Ve 2, no. No tak jako v ten moment, kdy už začne to dítě verbalizovat. Každý to má asi jedno. Jo, tak už se ta inteligence hodně liší prostě jako od ty zvířecí. To jo. No takový ten základ samozřejmě, jo, že něco provede a bude trest, jo, nebo tam na něco šlápneš a ono to píchne, nebo to bude pálit, jo, tak to je vlastně takový to primitivní spojení, že jo. Jo, protože vlastně jako život definujeme jako schopnost teda vytvářet ty podmíněné reflexy. Jako bez toho by to nešlo, bez toho by jako žádný život neexistoval, jo? Ani žádný vývoj, ani žádná evoluce a tak dále. Jo? Ale pokud bychom se chtěli vlastně trošku přiblížit popisu přírody, jo, tak bychom museli složit úplně jiný systém, jo, nepopisovat to pomocí ekonomiky, pomocí matematiky, pomocí fyziky, pomocí, jo, prostě to jsou všechno umělé systémy. Jo, zřejmě by prostě lidi, kteří by se nikdy v životě nesetkali s matematikou a s fyzikou, jo, a umožnila by si třeba žít v té společnosti, co jsme my, tak oni by na to přišli taky, jo, taky ten mozek pracuje úplně stejně, za chvilku by nějaký bodec přiběh, hele, kivadlo, jo, ono to má stejnou dobu kivu, když je to stejně dlouhý, že jo, prostě to jsou věci, které si lidi všimnou, aby někdo přišel a hele, tady mám pravouhý trojúhelník, ty volá normálně, jsem zjistil, že když sečteš ty čtverce nad těma odvěsnama, tak se to rovná plochou tomu čtverci nad přepo. Jo, prostě a na všechno by přišli znovu, jo, zrovna tak jako i v astrologii by přišli na to, že existuje nějaká rovnodennost, jo, stejně rovnej, stejně dlouhý den jako noc, jo, nějak by to nazvali, no od toho by mohli počítat prostě jako ty znamení a teď, když by si všimli, že je den a noc, tak by si asi všimli, že jednou takhle do kolečka je to za 365 dnů a už by opět bylo na světě to číslo 365, no, čili po zaokrouhlení 360 a už bychom měli kruh, který má 360 stupňů, polovina 180 a už by to znovu jelo, že by byli nadšený, že to dělitelný 2, 3, 4, 5, 6, jo, a už by se to rozdělilo patrně na ty 12, 12, že jo, nebo tak, jo, a dospěl by k tomu samému, co máme my dnes. Tak kdybych byla jako mezi těma novýma lidma, já tak asi ne, ale jinak máš ale pravdu. Jo, to, ježišma, to by si všimla, jako neříkej, že by si nevšimla, že celý ten cyklus trvá 360 dní. To jo, ale já bych si, to jo, ale že plocha čtverců po stranách trojúhelníku se rovná ploše trojúhelníku nad přeponou, no. Ale... Já ti řeknu jednu takovou věc, ale... Já kdybych byl učitel, jo, a dostali by se mi jako pod ruku děti, který bych měl učit. Jo. Tak určitě by si hned všimli, hele, milé děti, ty čtverce, jo, tady, okolo toho trojúhelníku jsou jako... Počkej, aby jsme nebyli jako to, když je rozhovor s Okamurou, že tam mluví všichni najednou. Tak bych jim rozdal normálně čtvrtky, tušky a řekl bych, děti, zkuste si nakreslit trojúhelník, ano, tohle je trojúhelník, tohle není, zkuste kreslit různý trojúhelníky, zkuste nakreslit čtvereček, trošku si s tím pohrajte, jo, a nechal bych je normálně, aby si s tím sami hráli a oni na to přijdou sami, jako oni nepotřebují učebnice, normálně dítěti, jako řekne, třeba tohle ta délka je třeba 10, polovina je 5, no a zkus si s tím ještě nějak pohrát. Jo, a oni normálně přijdou sami i na procenta, na všechno, jako na rozdělování, nedělitelný či dělitelný. A teprve potom, když jim to začneš vysvětlovat, tak oni si uvědomí, že už to znají, že už to mají jako v sobě. Jo. Tam jde jako opravdu jenom o to, že se tomu začne ten člověk věnovat, protože se začne věnovat geometrii a odvodí si všechno, i ty goniometrické funkce, rovnice, zákony, všechno. To dítě je natlačený ve škole do pozice blbce, který nic neumí, jo. On tam přijde a prostě jako, no, to napiš ty tohle. A ono by ho zrovna zajímalo něco úplně jiného, tam přijde na nějaký geniální nápad, jo.
Učitel řekne, jak to máš napsaný, že jo, tady to jako vygumuj, tady to napiš jako tiskacím velkýma. Jo, a už ho tam prostě tejrá nějakýma svýma sračkama, co mám v hlavě. To znáš tu příhodičku, jak byly jako děti ve škole a ten učitel chtěl mít od nich klid, jo. No tak říkal, hej děti, já tady zatím jako něco poznámkuju a vám dám úkol, sečtěte všechny čísla normálně od jedničky až do stovky, jo. No tak děti, 1 + 2 = 3 + 3 = 6 + 4 = 10. No a seděl tam nějaký, myslím, Gauss nebo nějaký takový ten budoucí jako matematik. No ale jako tam tak čuměl různě a říkal si, no prdele, kurva, jako když sečtu jako jedničku, jako ty krajní čísla, jo, jedničku a stovku, tak mám 101. Když sečtu dvojku a 99, tak mám 101. Když sečtu trojku a 98, tak mám 101. A těch dvojic, že to 100 čísel mám 50, takže vlastně 50 krát 101, to je jako 5 krát 1010, je 5050. No už se hlásí na pančiny, jak jsem to přišel. Jo a tenhle ten mrňous jako normálně později teda, jako se proslavili tím, že vypočítává Velikonoce a takovéhle věci. Jo, ale tuhle tu historku jako normálně ten učitel, když třeba těm dětem řekne, tak jim, tak pro ně udělá strašně moc, protože zamyslíš? A řekne, že jako je to pravda, že jo, když mám sečíst nějakou řadu, jo, tak sečtu jako první a poslední, jo, a vynásobím to polovinou, jo, a pak jako řekneš, dobře, jak máš řadu N čísel, od jedničky do N, jo, čili prostě, a už tam máš, už to sázíš, 1 plus N, lomeno, 2, jo, a to už každý pochopí, jako na nějakém základě to je založený, zatímco takhle, když tam přijdeš, jako normálně do třídy a on řekne, A plus B to celý na druhou rovná se, no, kdo to ví, že jo, no, A na druhou plus 2 AB plus B na druhou, jo, ale nemá to odvozený, no, tak no, to je blbý, jo, čili jako, když se do toho zapojí právě ta inteligence, jako trochu ten rozum, jo, tak se, jsou děti jako schopný se naučit všechno už se s tou do školy, jako, tam ani ve škole být nemusí. Jasně, to si taky myslím. Škola je prostě na prd, ale už musíme na vinobraní, takže aby jsme nepřišli zase pozdě. Aby jsme spočetli, jako musíš spočít jako první skleničku, poslední skleničku. Tak jo. Tak se mějte na těm. Ahoj. Čau, ahoj.